Základy 2.2, 6 klíčových bodů Bible 2. Bible byla napsána v podobenstvích a metaforách pro vzpurné, kterým byl odepřen vstup do nebeského království. Matouš 13.34 Ježíš mluvil k zástupům všechno v podobenstvích. Bez podobenství jim neřekl nic. Amen. Bible byla napsána v podobenstvích a metaforách pro vzpurné, kterým byl odepřen vstup do nebeského království. Vzpoura je zlo a ničemnost. Co je podobenství? Když se něco vysvětluje, používá se nejbližší a nejpodobnější příklad k vysvětlení zamýšleného významu. Účelem podobenství je plán, jak zakrýt původní význam. Jan 16.25 Toto jsem k vám mluvil v metaforách. Přichází hodina, kdy k vám již nebudu mluvit v metaforách, ale budu vám jasně mluvit o Otci. Amen. Až doposud jsme chápali slova napsaná v podobenstvích, jako by byla skutečná, ale říká se, že přichází čas, kdy vám budu jasně mluvit o Otci. Přijde určený čas, kdy slova zaznamenaná v podobenstvích a metaforách budou skutečně pochopena do detailů. Slova zaznamenaná v podobenstvích lze skutečně pochopit pouze skrze jejich protějšky. V Matoušovi 17.10-13 Ježíš mluvil v podobenstvích, nikoli ve skutečnosti, aby skryl nebeské království před těmi, kterým nebylo dovoleno do něj vstoupit. Shromáždil však své učedníky a podrobně jim vysvětlil, co řekl v podobenstvích. Matouš 13.34 Ježíš mluvil zástupům všechno v podobenstvích. Bez podobenství jim nic neřekl. Amen.